dělat slušný jaký, hele. Zamíří a střed naštvavat. Mohničkou. Já jsem toto. Ahoj! Už jsou, jako vypadají, že jsou připravený, ale tak uvidíme, jak to dopadne. Máte možnost mě vidět jako první na světě s mým novým kamarádem. Známe se jenom krátce, ale padli jsme si do oka. Mášo, to je můj kůň. Ještě nemá jméno. Chci mu ho vybrat tady na potlachu. Škoda, že tady není nikdo, kdo by mě udělal šťastnou. Na světě je tolik míst a tolik věcí, ale já nevím, kde a co mám hledat. Ahoj, jak se máš? Já se mám dobře. Pěkný den, že jo? A co ty? Jsem nějaká smutná, ani nevím proč. Ale ty vypadáš tak bezstarostně a šťastně. Čím to je? Jak to děláš? To je jednoduché. Vlastně nic ani pořádně nedělám. Stačí umět jen trochu počítat. Sem tam někoho napálit a je to. Já jsem Jana a už dlouho hledám štěstí. No ale vždycky se to nějak zvrtlo, tak nevím. Ale ty vypadáš, že jsi doopravdy šťastný. No to teda jsem. A jak je to možné? No, mám přítele, který mě nikdy neopustí. A mám taky poklad, který mi nikdo nemůže ukrást. No teda. A jak jsi k tomu přišel? To by mě teda moc zajímalo. Ten poklad, to je Bible. Kniha, která mě seznámila s Ježíšem. Abys o ten svůj poklad nepřišel. Ježíš všechny lidi miluje. I tebe, Jano. Ne. Opravdu? Chtěla bych se o něm dozvědět více. Víš co? Půjčím ti svoji Bibli. Děkuji ti. Teď budu mít i já ten poklad. A také přítele, který mě nikdy neopustí. A teď věřím, že budu konečně šťastná. Zapaluji tento oheň ve jménu cesty. Zapaluji tento oheň ve jménu pravdy. Zapaluji tento oheň ve jménu života. Zapaluji tento oheň ve jménu lásky. Pane, to bylo pro tebe. A s láskou je to taky divné, tam díka chlapci nevěří a
teprve potom trošku zjihne, když dostane koš protěží. Rozalí, dobré ráno, co pak nového v údolí. Rozalí, přijdi za mnou, ať mě samota nebolí. Rozalí, Rozalí. Když jsem byl malý, tak jsem si myslel, že mám žádné prarodiče. Že mám jenom dědečka a babičku. Kdo chce uvěřit, věří ten. Kdo chce uvěřit, věří ten. Kdo chce uvěřit, věří ten. A něco věří, haleluja. Tak utíkal Bakunin ze Sibiře, jo? A než mě dohnal, jo? Tak jsem vlastně nestačil říct ani jednu báru. Máš láptě, máš dobrý láptě. Значит, рядом с тобой чужой, ты его не брони, гони. Вверх таких не берут и тут, про таких не поют. Básník napsal pro zvíření, že je málo krásy na tomto světě. Jsme ve jménu Syna Božího, my jsme ve jménu Tvém. Ať každá bytost na zemi, ať každá bytost na zemi, ať každá bytost pod zemí ví, že jsme tví. Patří sláva, tak ty Páni uctívám. Vše, co mám, jen ty mi dáváš. To nejlepší je, že tě znám. Jsem všechno, co nemáš, jsem všechno, co hledáš. Řekni to lidem všem, řekni to lidem všem. Slyšel jsem, králi, že se chystáš na dalekou cestu. Ano, Šašku, je to cesta, na kterou se musím vydat, i když nechci. Musíš podepisovat, musíš rozkazovat, musíš přikazovat, musíš královat. Nikdy jsem neměl čas. Nejsi na tu cestu připravený, myslím. A nevíš, jak ti tam přijmou. Nevím. Můj králi, jsi větší blázen než já. No a král se poprvé v životě Šaškovým slovům nesmál. Sklonil hlavu a připravil svoje srdce k naslouchání někoho většího, než je on sám. Bůh sestoupil k člověku. A vy to všichni znáte, si to připomínají i pohané v období Vánoc. A on sestoupil zázračným způsobem, tak, aby na to nikdo nezapomněl. Kdyby on přišel jako nějaký poutník, tak by mu lidi nevěřili. Taky. Johnky, ještě na poster, ještě jednou. Už po 8. Tak ahoj a hodně štěstí, děkuji. Ahoj, Jako materiál, že to něco, je s vámi program. Krásný v potlachu. Bylo to krásné.